vážíš a já vás vítám v černém kartopádu. A tento černý kartopád je pro nadcházející týden, ale samozřejmě můžeme ho vnímat i jako nadčasovou věžbu, záleží na tom, tedy kdy na něj kliknete, jestli teď aktuálně, když ho publikuji, nebo až když se rozhodnete třeba někdy v budoucnu. Tak, připravil jsem si tady karty a tak se snažím tak nějak vnitřně oprostit od toho, co se jako všechno děje, že se mi nepřijde mi, že bych měl vykládat na situaci, která se teď aktuálně děje, ale spíš chci využít ty karty k tomu, aby nám pověděli, co sami chtějí jako sdělit, abychom měli jako pohled nezúčastněný, řekněme to takhle. A asi začnu trošku zlehka. Vezmu si na pomoc padlé anděle. A uvidíme, jo, jaké tam je poselství. A chodí mi, že ho přečtu. Tak tenhle vyskočil. Padlý anděl Míra. Tak, padlý anděl Míra. A já si tady k němu vezmu skripta. A ten důvod, proč si je vezmu, je v tom, abych se držel víc toho, co je psáno. Protože co je psáno, to je dáno. Že se mi tady teď, možná mi něco přijde jako zvlášť, ale chce se mi něco přečíst. Já se to podívám. Jako klíčová slova mi chodí. Společná místa. Auto, dovolená, romantická láska, erotický náboj, flirt. Tak to mi chodilo přečíst. A to je všechno. Ještě se tady ladím na to, co tu vidím. A ten padlý anděl Míra jako kdyby trošičku predikoval, že takhle predikoval. On jako kdyby kouká do vašeho života, do vašich osobních vazeb. Je tam někdo, kdo vás pozoruje. To je to, co ten padlý anděl Míra říká. Někdo vás pozoruje zpovzdálí a má o vás určitý zájem. Ten určitý zájem má erotický podkres, dokázal by si něco představit, ten daný člověk. A vy byste to kvitovali s povděkem, když by to přišlo. Ovšem, tady je to namíchané trošičku víc jako v duchu mileneckého poměru, co znamená, toto není jako karta, která by říkala, bude to romantická láska v duchu jsme spolu. Je to spíš láska v utajení. Je to spíš milenecký poměr, protože jeden nebo druhý nebo oba jsou zadaný. A Míra odkazuje také k sexualitě obecně. To znamená, bude ve vás vzrůstat sexuální touha. Ta sexuální touha ve vás bude vzrůstat z toho důvodu, možná to bude spíš takový jako neklid, který si nejdřív neuvědomíte a pak zjistíte, že to je vlastně jakoby takové puzení po sexuálním kontaktu a je to tam z toho důvodu, že se jako obnovuje energie první čakry. Je to vyloženě téma jako pudové sexuality a aby se obnovila energie první čakry, aby tam byla chuť a vůle žít, aby tam byla touha jako přežít to, co se třeba momentálně děje. Přijde mi, že si to dovolit jako můžete. Jenom mi přijde jako respektovat soukromí toho druhého. A stejně tak i z té druhé strany by to tak mělo být. Něco jako, že
Tohle se může dít a je to v pořádku ten moment, kdy tam neintervenuju do toho vztahu toho člověka. Jo, kdy to není, že toho druhého pronásleduju, uháním, vedu k nějakému rozhodnutí, ale že to je vlastně setkání jakési dvou energií, které má za cíl jako probudit ducha mi chodí. Probudit ducha, aby měl zase nějakou aspiraci do života. Takhle, ne, aby měl jak aspiraci a chuť do života, takhle. Jo, že duch potřebuje nějakou aspiraci. Tu aspiraci získá formou obdivu. Jo, jsem obdivovaný. Někdo se o mě zajímá. Můj duch je tím vyživovaný. Můj duch začne aspirovat na nějaké věci, které dosud člověk dával stranou, protože na ně nebylo dost místa, prostoru, energie. Tak to je padlý anděl Míra pro ten nadcházející týden. Chodí mi vytáhnout kartu truchlení. A v tomto případě jednu na toho druhého člověka. A ve smyslu, že v tom vztahu vás láká určitá jako energie toho druhého, nějaké tajemství, které má, něco, co nedokážete popsat. A mně přijde, že součástí nějaké imunity může být může být to, co budete vědět, čím to je. A karta je, nikdo nenaslouchá. Takže součástí vaší cesty je, že vám druzí velmi málo naslouchají. Že vám málo naslouchají. Že vás vlastně neslyší. A ten druhý vám ten prostor dává. A vy tím, že získáváte tu pozornost toho druhého, tak se vám jako ulevuje. Cítíte se vyslechnutí, cítíte se jako když pookřejete. A spojíte si to s pocitem jsem milovaný. Ale vlastně to není pravda. Jenom vám někdo naslouchá. A to je to kouzlo, které vy nedokážete jako zahlédnout. A mám za to, že to je jako i ve vícero vztazích. Že to není jenom v jednom konkrétním. Jo? Že to může být i rozprostřeno. Vaše pozornost jde tam, kde vám někdo naslouchá. Tam, kde vám někdo naslouchá, vzniká domněnka, ten druhý mě má rád. Já neříkám, že nemá. Ale je to ještě jako jinak. To je ještě trošičku jinak. Dobře. Dobře. Vybavuje se mi teď jedna, jak to říct, jeden díl, jedna detektivka z cyklu od Agáty Christie. Díl, ve kterém byla zavražděna nějaká služebná. A slečna Marplová konstatuje něco v duchu, že byla mladá a naivní, když si prostý zájem vyložila jako lásku. Mně to přišlo v tu chvíli tak tvrdý. Jakože tak moralistický od té slečny Marplový. Přičemž já mám slečnu Marplovou rád, ale tohle mi přišlo teda hodně jako jako kdyby ta slečna Marplová odsoudila tu zavražděnou, že si za to mohla sama. A že neměla dostatek intelektu, nebo že neměla dostatek zkušeností. Tam jsem si poprvé pomyslel, to je hustý. Jo, že tak, jak člověk měl rád tu slečnu Marplovou, tak najednou řekla něco, co se mně vůbec nelíbilo. Ale měla pravdu.
A teď se mi to tak jako vybavuje ve spojitosti tady s tím nikdo nenaslouchá. Že my skutečně si můžeme vyložit to, když nám někdo naslouchá, že nás miluje. A nemusí to být pravda. Tak, padlý anděl Gakáš. Odpojení Olba. Nebeský déšť. Co můžeš v klidu opustit? Afirmuj si nové začátky, afirmuj si božské. Máš možnost odpojit se od nevyhovujícího a zastaralého. Gakáš ti snáší v podobě nebeského deště požehnání. On ho snáší až ten moment, kdy se odpojím od toho zastaralého. Jo, že to není jako, že to dostanu dřív, než já se odpojím, protože on ví moc dobře, jak dokážeme kalkulovat. Mně přijde, že u někoho z vás to je, že se dokážete oprostit nebo odpojit právě i od někoho, kdo vás nějaký čas jako provázel. Jo, třeba na pozici toho milence nebo milenky. Jo. A najednou si tohleto uvědomíte a zjistíte, že si v určitém slova smyslu dokážete pomoct sami. Na druhou stranu nemusíme to vztahovat nutně na ten konkrétní vztah. Může to být odpojení od čehosi. Od čeho byste se mohli odpojit? Od staré práce? Od starého vnímání? Od starých řešení? Možná hledáte úplně nějaké řešení. Možná se to komplikuje ve vaší práci. Možná se to komplikuje ve vaší rodině. Žijete tady, někdo žije tamhle. A říkáte si, jak to celé vymyslet, jak to celé udělat, jak to celé zařídit. A nic vám nechodí. Je zajímavé, že hodně, když jsem to teď jako vytáhnul tu kartu, tak hodně mi to tady se cvaklo, protože jsem dneska zrovna ráno koukal do svého smartfonu a já v něm mám všechny jako náhledové obrázky z Red Bubble, kde jsem Gakáše dával na různé motivy, jako na hrníčky, trička a říkal jsem si, nechce se mi tyhle ty obrázky mazat, protože sám si chci domů něco pořídit. A teď, když jsem vytáhl tu kartu, tak mi říká, no, nezapomeň, že anděle hvězdného Avalonu nejsou jenom jako o informacích. Proto mám za sebou třeba i Kachiela, na kterého vy se vlastně díváte. A všechny tyhle ty obrázky si přeci maloval jako léčivé obrázky. A když se na tu kartu podíváte, může vám dávat tenhle ten obrázek třeba velký jako pocit vnitřního klidu. Jo, já, když se na něj ladím, tak tam cítím jako klid, jakože sklidnění něčeho, co je dynamické, něčeho, co je uspěchané. Jo, ta tmavě modrá barva, jako kdyby dávala klid, všechno víš, co potřebuješ vědět, není potřeba nic řešit, není potřeba jako šašit, buď v klidu a všechno, co potřebuješ, vidíš, všechno, co potřebuješ, slyšíš, všechno, co máš cítit, cítíš. Můžeš jenom být a můžeš jenom zřít to, co se děje. Tvoje tělo ví, tvůj duch vystoupá, rozhlédne se, uvidí a ty dojdeš k tomu, co máš dělat. Je to jako když jedeš na cestu, zasedneš za volant, nadechneš se, vydechneš se, možná vyjedeš. A první kilometry, kdy jedeš po známé cestě, tvůj duch vystoupá nahoru a rozhlédne se a řekne,
směrem na Třeboň. Tam je to v klidu. Když pojedeš ale druhou stranou, budeš mít nějaké potíže. To tam uzří, tak se vrátí a můj pocit bude, možná bych se měl stavit u své kamarádky na kafe, pokecat s ní a pak se znovu vydat na cestu. A když to udělám, tak všechny ty překážky, které na té mé cestě byly, už jsou pryč. Můj duch vystoupá, rozhlédne se, vrátí se zpátky, protože ví, co je v dohlednu. A já tady a teď podle toho můžu udělat nějaké kroky, které se nemusí jevit jako úplně logické, ale dávají mi vnitřní klid. A stejně tak to může být, když se ráno probudím a chystám si kafe a dělám takové ty rutinní věci, oblékám se a roztahuju žaluzie. Tak můj duch vystoupá, rozhlédne se a řekne něco v duchu. Tak třeba dneska by bylo fajn udělat tohle. A nebo vás vytáhne jako za ruku v průběhu dne na nákup, abyste tam potkali zrovna toho, s kým se chcete setkat, na kterým jste už dlouho přemýšleli. A možná, že váš duch pak zařídí i takovéto setkání. Možná, že vám připadalo, že vás jako tlačím do nějakého setkání skrz toho míru. Možná vám připadalo, že to je nemorální a říkat, že je to v pořádku. A přesto vaše duše, váš duch může něco vyžadovat a může se toužit, může toužit jako potom odpojit se od něčeho, co je starý, nevyhovující. Třeba už jste ve vztahu příliš dlouho, který vám nevyhovuje. A možná, že míra má rozkřísnout ve vás jiskru, kterou využijete k tomu, abyste se odpojili od starého vztahu. Milenec vás může odvést z toho vztahu, a ještě to neznamená, že tam se trvá. Možná, že duch vás chytí za ruku a vytáhne vás na setkání, které jste neplánovali, ale které vám dá chuť do života. Možná jste ztráceli smysl toho všeho, proč žít. Možná, že jste se cítili vyčerpaní, unavení. Možná by vám udělalo dobře, kdybyste se odpojili od struktur, které žijete hodně dlouho, pořád dokola. Aby ten život měl zas energii dobrodružství, tajemství, které mohu objevovat. Možná, že míra je pak jenom znamením, chybí mi nějaké dobrodružství v životě, možná mi chybí nějaká vášeň, možná mi chybí nějaké vzrušení a nelze žít bez vášně. Můžu přežívat bez vášně. Možná vám všichni říkali, že žít takhle je jako správně. Možná vám to i někteří závidí. A přesto vy nemusíte cítit úplně, že to je OK. Takže kakáš. Co nám řeknou karty, jak nahoře, tak dole. Tady se mi překotily i věštecký tyčinky. Možná, že vytáhnu pak ještě věšteckou tyčinku. A nebo, že bych ji vyskupil. Já ji vysypu hned. Tak tam mám věštecký tyčinky. Tak tady jednu vysypu. Když se tady na mě překlopili. Je to 48. Nevím, jestli to je vidět, asi ne. Kam bych to asi musel přesunout, aby se to zaostřilo. Nevím. 48. Já si tady k tomu vezmu knížečku. Když se to překotilo, pojďme si ji přečíst, co nám řekne. Z malé křepelky vyroste pták noh. Zakusí svobodu, jakou jiný pták nepozná. Létá ze všech nejvýš, daleko pod sebou vidí oblaka. Čeká vás dramatická změna,
ale jestli k dobrému nebo zlému, to záleží na vašich skutcích. Buďte připraveni, že se všechno od základu změní a naučte se přizpůsobivosti. Budete mít nejspíš těžkosti při navazování nových vztahů, ty staré však budou pravděpodobně úspěšně fungovat. Pracovní a obchodní dohody budou na nějakou dobu odloženy, nakonec se však ukážou jako výhodné. Tato báseň je o kontrastech, o té křepelce. A pták Noh je obří mytický tvor, křepelka je malý nenápadný ptáček. Přesto básník tvrdí, že i to všední a obyčejné se může změnit, což je to, co jsem říkal. Chcete-li, můžete být pány svého osudu. Vaše činy z vás udělají lepší lidi. Je to ve vaší moci. Zkuste zjistit, jestli se také dokážete tak změnit. A to je to, co já tam cítím, že ten duch potřebuje mít pro co žít, potřebuje to dobrodružství, potřebuje cítit volnost, potřebuje se změnit. A to je ten důvod, proč sem vlastně přichází ten Míra. On vás má proměnit, on vás má odpojit. Možná od toho, že vám nikdo nenaslouchá, protože s vámi už všichni počítají, už automaticky berou vaše odpovědi za stejné, fádní, nezajímavé. A možná si ani druzí nedokážou představit, že byste se vy sami změnili. A připadáte jim předvídatelní. A to všechno hraje proti vám v těch samotných vztazích. Stejně jako to hraje proti vám i ve vztahu k sobě samému. Protože člověk pak získává dojem, že není vidět. Není slyšet. Nemá vliv. Nikoho nezajímá. A přesto toto je pomoc. Odpojit se od toho, co bylo. Nějakou dobu to fungovalo. 5 let, 10 let, 15 let, 20. A teď z ničeho nic to přestalo fungovat. Proto přichází dramatická změna. A proto se proměňujete i vy sami. A máte možnost dosáhnout těch oblak. A dosáhnout ještě někam výš. Nebude to zřejmě bezpečné, ale vrátí vám to život. Budete cítit život, srdce vám bude o něco víc bušit. Budou se vám klepat nohy, ale bude to ten život, po kterém vlastně prahnete. Vytáhnu kartu z balíčku jak nahoře, tak dolem. Ještě mi chodí, že vlastně jako z pohledu, z tohoto pohledu, ta celá ani to neřeknu to slovo, asi ho nemám říkat. Z tohohle pohledu, tahle situace, ať je jakákoliv v tuhle chvíli, když se na toto video díváte, aby to bylo nadčasové. A z tohohle pohledu, ta situace se jeví jinak. Protože má v lidech probudit touhu žít. Všechna omezení probouzí touhu žít, kterou moralisticky nahlížíme jako neomalenost druhých lidí. Najednou se musí setkávat, najednou musí být bez roušky, najednou tohle, tamto. My to jenom vidíme jako projev slabožství, de facto je to ale touha žít. Teda do té doby nebyla akcentována, protože byla brána jako samozřejmá. A nějak podobně to máte i vy v těch svých vztazích. Něco v nich je samozřejmého. A druzí vás nahlíží moralisticky.
což ještě omezuje vaše možnosti. Jak se zachovat? Jak být? Možná už dopředu sami jste provinili, že zaujímáte ten postoj. Možná už slova, která říkáte, zní jinak, vyčpěle, unaveně. Možná už nevíte, jak se zeptat, abyste druhého nepodráždili, nerozčílili. A to jenom proto, že druhý zaujímá moralistické hledisko, které vám znemožňuje být sám sebou. Jste v područí té osoby. A vymanit se z jejího vlivu je velmi těžké. A proto přichází nápomocná síla v podobě padlého anděla míry, která vás vyškubne z té hry na provinilého a osvobodí vás definitivně a jednou provždy, abyste mohli začít žít svůj život v naprostém klidu a souznění a harmonii se svou duší. Gakáš pak přinese to, co potřebujete nejvíc. A dá vám to. Ale musíte pustit koncepty svého myšlení. Co potřebujete pro život, jaký by váš ten život měl být, kde byste měli žít, co byste měli dělat. Na co byste se měli spolehnout. Méně plánování. Více dobrodružství. Více odvahy. Dobře. To bylo silný. Ježišmarja. Ježišmarja. Tak. Toto prošlo. No jo, duchovní mapy, přesně tak. To je to, co ten váš duch hledá. On se rozhlíží. Duchovní mapy. Princip nahoře vzývání sil. Chce se po vás, abyste začali dělat rituály, abyste ve svých rituálech vzývali konkrétní síly v to, co věříte. Já často vzývám Merlina. Mám k tomu svůj rituál. Udělejte si rituál a vzývejte jednu konkrétní energii, jednoho konkrétního boha. A nebo každý den jiného boha. V pondělí Athénu, v úterý Afroditu, ve středu Máří Magdalenu. Kohokoliv vzívejte. Vzívejte síly a žádejte je o konkrétní věci, aby podpořili vaše plány. Ale udělejte to jako rituál. To se po vás chce. Princip dole spojení s nebesy. To znamená, to spojení s nebesy tam je. To není, že nemáte spojení s těmi mocnostmi. To není, že to neumíte. To, že to neděláte, je jenom výrazem vaší neochoty učinit nějakou změnu. A možná máte strach učinit nějakou změnu, nebo se vám strachem svírá srdce a nechcete učinit změnu a proto to spojení s nebesy vnímáte jako laxní a nefunkční, ale potřebuje to takhle, jak já říkám, s těmi nebesy promluvit. Athéno, přijď ke mně, požehnej mému životu, potřebuju, abych odešel z práce, ve které jsem, přines mi do cesty nějakou novou práci, udělej to co nejdřív. Děkuju. Pa. Takhle jednoduše třeba. Léčení středu, to je to, co já vnímám v tom Gakášovi. Léčí se váš střed, léčí se vaše bytost, léčí se vaše existence, léčí se vaše bytí. Tím, že žádám, tím, že jsem ve spojení s nebesy, tím, že to funguje, tím, že se to děje. Duchovní mapy, to je to,
že můj duch vystoupá a můj duch zahlédne a můj duch rozhodne a já se tím řídím. Já to nespochybnuju. Tak dobře, táhne mě to ven, táhne mě to do Lidlu nakoupit, no tak půjdu do Lidlu nakoupit. Že v Lidlu potkám tamhle toho fešáka, o kterém jsem přemýšlel 4 týdny, to už je součástí plánu. A ty to nahoře zařídili. A nebo vás to vytáhne do květinářství a bude to říkat kup fialu a nebudete vědět proč. A pak někdo tu fialu bude potřebovat a ta fiala prostě bude klíčem k nějakému obchodnímu vztahu. Jo, který s někým uzavřete. Zase s nám sem přišel Archanděl Rafael v podobě mušky. Je zajímavý. Taký návštěvy tady. Ještě, že to je škoda, že to na té kamaře vlastně nemůžete vidět. Ty mušky. Rafaelovi. Taký octomilky, nebo co. Jejda. Tak, zlatý kartopát jako nitka, kterou to prošijeme, chodí mi tahle. Žena byla tak nerudná, no to je to, k čemu můžete dospět, když neuděláte žádnou změnu. Jo? Žena byla tak nerudná, že píchala pro zábavu do mužů, aby viděla, jestli ji mají trochu rádi. Nikdo mě nenaslouchá, nikdo na mě nereaguje. To je to, proč vlastně dělám všechny ty změny. Abych nebyl nerudný, abych do všech nepíchal okolo a nepokoušel se je nějakým způsobem probudit, nebo... Ne, to nejde. Oni budou, jací budou. Vyvolávala tím nevoli a vztek u těch mužů. Jenom je rozčílíte. Jenom je podráždíte, ale nedosáhnete toho, o co vám jde. Muži se jí stranili a měli svá tajemství. A ještě se od vás odkloní a ještě si budou držet zavřený dveře. Občas vám hodí vějíčku. Jako v podobě, v podobě nějakého. A tak teda pojďme spolu na ten vejlet, když teda si po něm tak 2 roky teď toužila. A pak zase 2 roky ticho. Takže karty jsou jednoznačně pro změnu. Hlavně se tu hovoří o dlouhodobých vztazích, ve kterých převáží stagnace a převažuje stagnace, samozřejmost a to, že nejsem slyšet. No, jako je to síla de facto. A teď mi chodí říct nakonec, že tohle všechno můžu pro to, co se děje, přehlížet a čekat na lepší časy. Tak to je, miláčci. Chyták. Jako Brno, velký. A jestliže jsi v Brně, tak kor. Dobře. Tak jo. A my se uvidíme příště. Pa, pa, pa.